to Fráňa vždycky říkal, když k němu přišel Evžen, jo, tak říkal, kde tě bota tlačí, tak povídej. No, já už jsem to říkal minule, kde mě bota tlačí, ale mohl bys ještě jednou zopakovat, jak jsi říkal tu příhodu s tím adeptem, který už se uvědomoval jako hodně kdykoliv, kdekoliv. A u toho Evžena to bylo, proč to nemá trvale, nebo něco v tom smyslu. A pak se Jo. to trápil dlouho, plakal. No a to rozřešení toho, jak to dopadlo vlastně, co byla ta změna v tom, že se to prostě zlomilo nebo vyřešilo, nebo... Jo, jo. Celému vlastně, proč se tomu říká cesta, je, že my se takhle máčíme, jo, nejdřív to vypadá jako relaxace, jo, pak to vypadá jako meditace, nebo pak to vypadá jako samády, nebo jako ponor, jo, pak už to držíme, jo, jako Michal říkal, že jsem schopna to udržet, jo, čili taky jsem znal toho svého přítele na cestě kdysi, jo, a ten takhle taky už to byl schopen držet, i když datloval na počítači, jo, v Kobolu, nebo v Pascalu, nebo v Turbo Pascalu, jo, nebo si povídal s programátorama, nebo se šéfama, nebo se zákazníkama. Tak mu to nedělalo problémy a vlastně to pozadí všeprostupující prázdnoty nebo boží přítomnosti vlastně bylo pro něj většinou snadné udržovat, jo. Pokud se teda zrovna nebavil s rodinnýma s příslušníkama, jo, tam je to bylo trošku těžší občas. Tady máma, ta to může potvrdit. Tím si, že ona to asi neposlouchá, ale je tady. Tak jenom abyste viděli, že je tady dozor, jo, je tady jako, můžete to slyšet z první ruky. Jo. A A právě takhle vlastně, já jsem už v té době, nebo toho člověka znal hodně dlouho, jo, na té duchovní cestě. Jo. On takhle chodil k velkým učiteli, to byl Jirka Vacek, a ten měl za učitelku Mílu Tomášovou, čili tam vlastně se ten náš adept takhle s tím dostal. Jo. A pak se takhle řízením osudu přes různé ty knížky samizdaty dostal panu Šteklovi, jo, žáku Fráni Drtikola, nebo jo. A tam se vlastně ten náš adept viděl, jo, že i se toho Evžena na to zeptal, aby to viděl, jestli mu nelže, nebo jestli je to jenom nějaký školomet, ne. Jo, tak se ho zeptal a ten Evžen říká, no, to musí být na 110%. Jo, to osvobození musí být na 110%. Jo. No a takhle jako ten jednoho dne ten náš adept přišel za tím svým učitelem a říká, Evžené, já takhle, když, jako dneska Michala, já takhle, když se na to soustředím, jo, nebo když si na to vzpomenu, tak vlastně jsem schopen tuto vědomí přítomnosti Boží, nebo to všeprostupující vědomí vidět a uvědomovat si ho kdykoliv chci a vlastně nečiní mi to žádný problém, jo. Vlastně jediný, co mi na tom vadí, je, že vlastně si uvědomuji, že vlastně tím toho Boha vytvářím, nebo že ho vytvářím vlastně tou meditací, jo. A vlastně to je jenom ale filozofický problém, protože je to příjemný, takže to stejně dělám. Jo? A že je to vlastně, že ho vnímám, jakoby v té mysli je to vnímání toho. No, no a že se na toho našeho adapta podíval a říká, takhle se podíval a říká, a po smrti, tu budeš taky meditovat? Vyvolil takhle ty tenisáky, jo, v tom úderu toho významu, jo. A náš adept nebo žák, jo, odešel domů, jo, potom a měsíc to zkoušel, 2 měsíce to zkoušel, 3 měsíce se nevozval, až že už to nevydržel a zavolal a ptá se ho, jako, co se děje, protože dřív tam náš adept chodil každý týden, tak proč tam, jako, proč si se neukázal tak dlouho a tak náš adept se tam vypravil a říká, no, že ne, ale a dělám prostě cokoliv, jo, tak prostě to nejde, jo, jako nejde mi to
nejde mi se tam dostat, nemůžu to uvidět, nejde to, jo, nejde to prostě překročit nijak, jo, nijak to nejde, žádným způsobem to nejde překročit. No. A bylo vidět, že našemu adeptovi ukápla i slzička, tak Evžen ho objal. No. A v tu chvíli ten náš adept vlastně tu nirvánu ucítil. Jo. Jako kdyby se mu v srdci rozpadlo na kusy a najednou ucítil všude přítomný pokoj, svatý pokoj nirvánu, jo, a to oddechnutí se dostavilo a najednou viděl, že ta nirvána je pořád všude přítomná, že vlastně v tom obětí odevřena vlastně získal tenhle ten vhled a tohle přislíbení, že to tak je, že se k tomu tímhle způsobem dřív nebo později dostane. Jo. Ale pak to trvalo ještě nějakou dobu, než vlastně se ten vliv toho opakovaného ponořování dostal tak hluboko, až pojedl ten oheň té boží milosti všechny ty překážky, jo? Jako kdyby je přikládal vlastně s každým tím prodýcháváním těch čakramů, jako kdyby přikládal pod oheň té boží milosti, jo? Na cestě toho božího plamene skrz těch 7 oltářů čakramů, jako kdyby každý den přikládal vlastně další a další překážky. Jo? A tak vlastně se z té meditace nestalo uvědomování nebo soustředění se na stavy blaženosti z toho ponoru do Boha. Vlastně se ta meditace obrátila a vlastně ten náš adept začal tyhle ty věci obětovávat, odevzdávat do toho plamene. A tím vlastně postupně těch překážek v tom vědomí, v tom podvědomí, v té hlubině toho podvědomí ubývalo, až vlastně se z té meditace stalo takový trvalý proces odevzdání i odevzdávání všech těch překážek. Jako kdyby to tam bylo pozorování a i v té hlubině toho toku, toho soustředění na tu boží milost, vlastně jedna věc za druhou odcházela jako nějaký lodičky, který by člověk posílal po proudu potoka, tak odcházely a jedna za druhou dál a dál, až vlastně z toho egoismu, z toho pocitu ega, nebo z toho pocitu toho adepta o sobě, vlastně zůstával stále méně a méně. A čím častěji, nebo čím opakovaně se dostával do kontaktu se svým učitelem, tak tím vlastně to boží světlo bylo silnější a tím vlastně nenávist k tomu omezenému stavu vědomí, ve kterým se to jako člověk, jako ego cítil, tak vlastně byla větší. Jo? Čím toho bylo míň, tak tím ta nenávist k tomu omezenému stavu vědomí byla větší, jo? Protože ten oheň žhnul stále víc. Či ta boží láska vlastně stravovala to ego čím dál víc, ale i ty nejnepatrnější pozůstatky toho stavu, toho omezeného vědomí byly čím dál méně snesitelné. Jo? Či to byla taková pasáž vlastně, kdy už ten člověk tu skutečnost zažil, jo, nebo opakovaně ji zažíval, ale bylo pro něj nesmírně nepříjemný, vlastně, že se znovu objevoval ten stav toho omezeného stavu vědomí, tou osobností. Jo. Takže to byla taková nějaká doba, už kdy ta sadhana nebo ten proces té duchovní cesty vlastně pokračoval jenom čistou touhou, protože už se nešlo vrátit, ale vlastně nebyl už založený v nějakým dokazování si nějakých stavů nebo touhou po zakoušení nějakých stavů, ale vlastně byl způsoben tím, že ten člověk ani nemohl dělat nic jiného, než cokoliv, co přišlo do toho vědomí a co bylo tou překážkou nebo projevem toho stavu egoismu, toho omezeného vědomí, odděleného od Boha, no, nebo o to podstaty sebe sama, od podstaty vesmíru, tak ji musel odevzdat. A tenhle proces pokračoval prostě nějakou dobu. Jo? Já nemůžu říct, jestli mu to trvalo rok, 2, 3, ani se to nepamatuju. Jo? Čili ten proces prostě se nedal pojmout časem, prostě musel dojet. Jo? Nebylo ani důležité, jak dlouho trvá, nebo trval, nebo bude trvat. Jo? Jo? Ale byly tam vždycky ty propady, to znamená, že po určitý době
vždycky došlo znovu vlastně k té radosti a k tomu, že už to je, že už vlastně je to hotovo, ale ještě tam kousek zase se v tom praktickém projevování té energie, jo, projevoval. A tím vlastně to, čemu se říká ta boží milost nebo kundaliny, vlastně pomalinku povyšovala ten navyklý stav, že se to stával navyklý stav vědomí. Jo? Že se to otočení toho světla stávalo postupně vlastně trvalým. Jo? Či ten proces je to osvícení, ty okamžiky osvícení jsou náhlé, jo? A ten proces té přeměny, té transformace je postupný. Jo? Čili na to je třeba se připravit, i když se vlastně už několikrát proberete k vhledu, to znamená k ponoru a k vhledu, ponoru a k vhledu, tak vlastně nějakou dobu ty hrubší sklony, návyky té marnotratnosti světské, jo, vás budou znovu i v těch jemnějších podobách uchopovat a znovu vás od toho, nebo nás od toho odvádějí. Jo? Jo? Nicméně ten nervový systém se pomalinku obrací, to otáčení světel pomalu k tomu dochází a vlastně to naše vnímání reality se postupně mění. Jo. To, co je vlastně v té otázce toho Peťovi velice důležitý si uvědomit, je, že v určité chvíli ten proces opravdu přeteče, jo, a ta moudrost, to poznání sebe sama nebo poznání Boha vlastně dojde k takové situaci, že my skutečně uvidíme ten nový vesmír jako Boha, jako království boží, jako dharmadhátu buddhisté, jako říši zákona. No. A to vědomí vesmíru jako Bůh vlastně dojde z poznání sebe sama. Jo? My jsme tam jenom jako to vědomí vesmíru, jo? Ne jako osoba, ale tento vesmír skrze nás dojde vlastně poznání sebe sama. Nebo jako kdyby jsme byli vlastně Bohem a Bůh poznal sebe sama. No, čili to je vlastně ten okamžik, kdy dojde k tomu vyřešení tady té otázky a k osvobození. No, čili k osvobození z toho stavu, protože vlastně ta energie toho poznání trvale stoupne a vlastně dojde k úplnému osvícení. Ten vesmír úplně osvítí sám sebe. Náš vesmír osvítí úplně sám sebe. A pochopí vlastně, že je duchem, jo? Že není hmotou, jo? Ale že je energií, že je duchem. Jo? A tohle je vlastně ta zkušenost, která spálí požehne ten konglomerát všech těch překážek tak silně, jo, že už není návratu. Jo. Od té chvíli už není návratu, jo, už vlastně se to jednou, už se to obrátilo natrvalo. No. I pak je ještě nějaký vývoj, ale vlastně tohle je to podstatné, co potřebuje, co vlastně, k čemu ten náš zájem směřuje a co nás čeká. Jo? Že my uvidíme, že vlastně to, co se nám zdálo jako hmotný vesmír, je ve skutečnosti prázdnota vědomí vesmíru. Jo? Prázdnota ducha, chudoba ducha. Jo? Chudoba vědomí, vyprázdněné vědomí vesmíru od vše, které se směje samo sobě, protože poznáváme my sami sebe jako tento vesmír. Jo? Když žádné stavy, ale tohleto poznání je smyslem. Jo? A z toho vyplývající osvobození srdce, protože se přestaneme bát v tomhle vesmíru čehokoliv, protože vidíme, že jsme to my sami. Od začátku je to naše podstata. Jo? No, a tudíž se přestaneme bát čehokoliv, protože vlastně vidíme, že ta podstata, ta pravda, vlastně nad těma překážkama zvítězí. Jenom jim musíme dát čas a nenechat jako se vycukat nějakými nepředloženými činy, kdy vlastně by nestihla dostatečně silně působit. Musíme počkat, až zapůsobí. Jo? Jo? Čili musíme kráčet s ní a ne vlastně proti její zákonitosti. Je to srozumitelný, Peťo? Máš vyplý mikrofon. Jo, je to srozumitelné, pěkně jsi to řekl. Jo? Jo? Čili teprve potom vlastně ten proces nabíral postupně takovýhle grády, takovýhle stupně a až vlastně, když byl Evžen s tím spokojený, jo, či tam je spousta příběhů mezi tímhle příběhem a těmi dalšími, který potom dovedli toho adepta až na konec cesty, jo, a které byly vlastně takovýmhle
v tomhle procesu takovýmhle zastaveními na té cestě, jo. Až vlastně do toho, kdy my si uvědomíme, co znamená buď pochválen Pan Ježíš Kristus, jo. Kdy my si uvědomíme, že my jsme ten Ježíš Kristus, který prochází tou cestou, ten náš adept je ten Ježíš Kristus, který prochází tou cestou na nebesa, jo. A my jsme toho svědkem, my jsme celou dobu u toho. A dokud tam s ním nedojdeme, jo, tak vlastně neporozumíme tomu, co znamená buď pochválen Pan Ježíš Kristus až na věky. Amen. Protože pak pochopíme, že to ukáznění, ta disciplina, to učení je ten Ježíš Kristus. Jo? A proto si zaslouží být pochváleno až na věky. Amen, protože tam fakt dovede každýho. Je to srozumitelný? Jo? Či buď pochválen Pan Ježíš Kristus až na věky. Amen. Protože když my se toho Ježíšovství, Kristovství podujmeme vnitřně, tak tam dojdeme a to fakt stojí za to a proto až na věky. Amen. Jo? Jo, protože to překračuje všechny možnosti utrpení. Jo? Kežby. Jo? A v tom je vlastně smysl té tvojí otázky. Jo? A to je to, co říkal ten Evžen. Jo? Či po smrti, budeš po smrti taky meditovat? Jo? Jo? Či my nepotřebujeme, to ani nejde. Jo? Po smrti už nejde meditovat. Jo? Po smrti nás tak to chytne a tahne někam, tam, kam prostě patříme tím svým předešlým konáním. Jo? A pokud nedojdeme do tohohle, že dokonáno je už zaživa, tak nás to tahne tam, kam si zasloužíme a je to. Jo? Ale pokud tímhle projdeme před smrtí, jo? Tak už se nemusíme bát smrti, jo? Protože už jsme po smrti tady. Jo? Protože to je ten význam těch slov. Buď pochválen Pan Ježíš Kristus až na věky. Amen. Protože to překračuje všechno, i smrt. Jo? No, proto ten koan, jo, ten vlastně znamená, že ten člověk musí dojít až na konec, aby ho pochopil. Jo. Aby pochopil vlastně, budeš meditovat až po smrti, jo, a po smrti budeš taky, a co po smrti, budeš taky meditovat. Jo. Či tam je ta otázka, jakože musíš to dotáhnout do konce, protože jinak to není hotový. Jo. Protože po smrti nejde meditovat. No, že buď to dotáhneš tady, anebo tě čeká smrt a tam už meditovat moc nebudeš. Či tam už ti tenhle druh moudrosti, tenhle druh sádhany, že si odpočineš v samádhy nebo ve stejnosti v podstatě vědomí ve svatém pokoji, ti na to stačí nebude. Je to srozumitelný?